Říkej něco, ne? No, tak to je naše pračka na A, jak se jmenuje? Aspes. Aspes, no. A teďka se můžete podívat, když tam máte 2 trička, jo? Ty mě sežra! Ty vole! Ty vole, ne! No tak ti to dám trochu. Počkej, tam se musíme dost. No, tak na to ještě Ale špatně. počkej, a? Ale jak se to rozprsklo? No, jak to vypůjde. Počkej. Jo. Uj. Stůj. Počkejte, dámy a pánové. Dámy a pánové. Tady nebude prostě bre. Pardon. To vypnul? Ne. Ne. Počkej, jak to vypni, Takže čus. Tady to je naše pračka. No a si taky zapneme. No, a tak